Takže ahoj lidi a vítejte u dalšího videa. Takže vítejte u videa z mé snídaně. Teď jsem se trošku nasral na internet, ale to vás nemusí zajímat. Ale řekl jsem. Tak jo, rozbalíme se snídaníku. Budeme potřebovat muštičky. Tak. A co pak máme na snídaníku? To vypadá jako kapr. Čokoládový. Od kolek od roku 1850 kapr biskupský s kakaovou polevou. Nákup makro. No. Tady si můžete přečíst, co tam všechno je v tom. Tak. No a uřízneme si kousek, ne? Tak začneme, řekněme, začneme od hlavy pěkně. Tak. Tak, výborně. Tady tento kousek si dáme teďka na stranu. Stejně ten papír budu vyhazovat, takže to je v pohodě. Takže. Dobrý. Dobře. Jinak, co se týče seriálu, tak teď mám rozkoukaného Naruta Shippudena. Standardního Naruta, tak toho jsem se už dodíval, ten měl 255 epizod. A ten Naruto Shippuden má 500 epizod. No a vlastně za 10 dní jsem u 50. Takže jo, to bude za chvíli zkouple. Navíc jsem si udělal kafe, takže bych se mohl zapít pilulkou. Dal jsem si tam trochu skořice, aby to chutnalo lépe. A taky bych si mohl dát sirup proti nachlazení, používám tady tento. Kupuju ho v Ternu. Tak. To by bylo, sirup jsem si dal. Třikrát denně. Lepší než kdyby pak někdy kašlal. Protože teď v této době třeba zakašlat na náměstí asi plné lidi. Tak každý půjde pryč. Když se tak vezme, tak teďka stejně není kam jít. Mám otevřené akorát drogery a nákupáky. No a papírnictví, ale jenom některé. A jak ho dostalo mě třeba to, jak otevřeli v Praze ty bleší trhy, to mě jako fakt dostalo.
taky mě dostal ten útok na ten Kapitol. To je tak celkem zajímavé, že vlastně oni je tam nejdřív pustili. No a pak se to zvrhlo. Mohl bych si dát i ty dvě ploutve, to je takové kulatější. Tak. Můj oblíbený nůž. Ten jsem dostal, když mě bylo 15. Je hodně ostrý. No to ale bych radši nedělal, nebo se chvíli. Švýcarský, pravý. Takže tohle dáme zpět do obalu. A s ním si ještě tohleto a pak se uvidíme zase u dalšího videa. Vidíte? Ahojte.